Takže čau lidi, mě jmenuje Randy a já vás tedy opět vítám u další horské dráhy. Tentokrát je to sakra, to číslo 47, teda pardon, 57, 58, sakra teď nevím. No to je jedno, každopádně vítám vás u další horské dráhy, opět po měsíci. Můžete si všimnout, že, nebo takhle, abych to nějak uvedl, protože já jsem samozřejmě velmi zbrklý člověk a začnu tady hned říkat úplně nějaký kraviny, které s tím vůbec nesouvisejí. Takže, podívejme se. Dobře. Takže tedy já vás vítám u další horské dráhy, tentokrát tady máme horskou dráhu do Ultimate Coaster 2, nebo teda sakra The Longest Coaster, tady je název, já jsem zapomněl. Jo, Mega Roll Coaster verze 6, ano, je to verze 6, možná si teď říkáte, jako, kde je verze 1, 2, 3, 4, 5, X, takže tyhle ty verze, nebo jako já jsem od toho majitele této horské dráhy, což je Tracker CE, nebo Tracker CJ, tak od něho jsem už natočil, myslím, že jak to bylo? Druhou, třetí, čtvrtou a druhou, třetí, čtvrtou horskou dráhu, jako když jsem začínal samozřejmě točit horský dráhy, tak jsem právě natáčel horský dráhy od tohle autora a teď tedy konečně po roce a půl vytvořil další horskou dráhu a tentokrát je to verze 6, takže jsem na to docela zvědavý, má kolem 12 minut. Takže tady si vypneme deštík a to, a aby bylo venku furt světlo. Počkej, always, nevím. Toto nevím. Ambient line to nevím co je, to ambient lighting, oh, no tak dobře, tak to necháme. Takže tedy, to už stačí fakt jako jenom Takže počkej, oblíkneme si tohleto úžasný brnění, který nám tady nechal majitel. Ty mi dáš stupenku, že jo? Ha, ahoj Tracker, jak se máš? Za Emerald mi dáš Instruction a za Instruction 2... Dva energy krystaly. Dobře, a co mi dáš za dva energy krystaly? Jo, za jeden mi dáš tu stupenku. Baked potato. You will need this, trust me. Hou, pacha, tak to vypadá docela zajímavé, tak jo. No teda nevím, co se stalo, ale ten hnusný vesničan mi tady schudil hru, jako co se to dovoluje, že ho klidek, jako, to je jedno. Takže máme tady instrukce, vítejte, bychom si přečetli tady to a legální informace, to je samozřejmě, že je to jeho. Každopádně, já to tady musím říct, protože je to jeho. Horskou dráhu vytvořil Tracker.cz a odkaz na jeho kanál najdete dole v popisu videa, odkaz na stažení z jeho stránky také najdete dole v popisu videa, má to v podmínkách, já jsem to musel říct, omlouvám se, ale je to určitě takové docela důležité info. Takže koukněte se na jeho kanál, podpořte ho na projekt Minecraft, stáhněte si tu mapu z jeho stránky, ne ode mě, i když ode mě byste to určitě nikdy nenašli a je to vyřízené. Takže tady je napsáno, že to nesmí být pro multiplayery, dobře, to je jasný, já jsem tady normálně dvojtej dandy, že jo, no, sice je pravda, že mám dvě hemisféry mozku, to je jedno. Takže, má to easter egg, bonus česko, on the island. You can now trade with Tracker, co je... Dobře. Takže, vyměníme si tohle za ty diamanty, doufám, že mi zase nesmí... Já se vám omlouvám za tyhle ty divný střihy, ale ten vestičan je takový bastard, že mi tu hru schodil vždycky, když jsem s ním něco chtěl vyměnit. Každopádně, směnil jsem s ním, já jsem si musel dát samozřejmě game mod na jedničku, protože jsem ztratil ten emerald, jak jsem s ním měnil a ta hra furt padala. Každopádně máme stupenku, máme tady meč, který má sharpness, knockback, fire aspect, looting a unbreaking, takže... Vlezeme sem a drop your ticket when you are ready. Jako, ha, kam ho mám dropnout, no, dobře. Takže tedy, toto je asi začátek této horské dráhy. Vlastně projít si motorku ještě kolem nás, no to je jedno. Takže, toto je začátek této horské dráhy. Takže já vám tedy přeji příjemný poslech a ať se vám, ať se vám tahleta horská dráha líbí.
takže dojeli jsme na lodi se někam do Jav. Já nevím, co se má dělat. Neumím ani moc chodit. To mám jít? Wow. Jsem nečekal takový závěr. Možná, že ten meč asi tady vážně nebyl tak ničemu. You will need this. Fastest way to the moon. Wow, jako nejrychlejší cesta do toho. Počkej, tady určitě bude nějaká ta, ne? Tajná česká, ale... Što... No jasně, já jsem si říkal, že tady určitě něco bude. Yeah, cake! Teleport to Watchtower? Tak to je asi konec tady to. To jsem nevěděl. To je hustý tady to. Wow, tak počkej, zkusíme jít ještě tam do té druhé cesty. Ty krása, počkej, tak kam to vede tady to? Tady fastest... No, že by se mi to nějak jako desetkrát chtělo přeskakovat, co říct se dá, takže tady jsem zmasky Energy Crystal. Jo, tak jo, takže to asi budu muset přeskakovat, dobře. Ale nebo počkat, mě se to jako... nikdo nic nevidí. Nikdo si ničeho nevšiml. Hop. To je jako konec, jo. Jo, aha. To jsem nečekal, tak počkej, zkusíme tam líst znova. Já jsem totiž myslel, že mě to jakon zabije, ale dobře, asi... Už jako ne, jo. To už jako prostě... Jako žádný TNTčko, prostě endešlus, jo. Je, tak to je škoda, kam mě to mohlo vystřelit? To mě mohlo vystřelit úplně nikam nahoru. A taková škoda. Ach jo, a já už jsem se tak těšil, no to je jedno. Takže, tedy, toto je konec této horské dráhy. Já tedy upřímně tedy doufám, že se vám líbila, protože to byla velice úžasná horská dráha, já jsem si ji tam hrozně užíval. Pokud se vám tato horská dráha líbila, tak dejte like, pravici lidí klikněte na tlačku odběr a... Napište mi váš názor do komentářů, lajkujte, prostě komentujte odběr. Každopádně ještě si koupíme tady na to tlačítko. Oh, Golden Apple. To je hustý. A teleportu Watchtower, takže se ještě podíváme na vyhlídkovou věž, která je tady. Takže toto byla Daltoria. Teda Daltoria, ježiš, co to kecám. Takže tady toto je konec této horské dráhy. Já doufám, že se vám líbila. Pokud ano, tak dejte like, proč si kliknete na tlačítko odběr a já se na vás rád budu těšit další videa. Takže tady toto je konec, mějte se, užijte si a zase příště. Čau čau.